Je sobota 24.3. a měsíc po vykácení březové aleje jsme se ji rozhodli z části obnovit, ale z většiny jsme břízy nahradili hlohy. Okrasnej. Co je důležitý a co ne? Tak za prvý odkryt vlastně tu plachetku z toho. Pokud by tam byla nějaká drátěnka, tak zajdete pro nás, my to rozmotáme. Hlavně to nesázet v té drátěnce. Další, co je důležitý, ten strom se nesmí vtopit. To znamená, tady je nějaký ten kořenový trčel. Po tohle to by to mělo přijít do té země. Ne, měl člověk, co mělo nějak rok. To znamená, bude se sázet ve dvou, ve třech lidech. Ten jeden koukne, jak to nějak lahodí oku. Další důležitá věc je ten strom, je nějak rostlej. Na tu pohledovou stranu ho natočit. Takže ho spíš tím hezkým dáme takhle ven, jo, aby to vypadalo. Já pak ty stromy ještě obejdu a různě vystřímu nějaký větve. Když tak necháte na nás, případně si to úplně nechá. Tak, mírně do toho samozřejmě. A teď ho takhle pěkně kolem dokola. Začneme si hazovat. Teď při té první vrstvě nezapomenu dát ty tablety. Zatluče, tak to určitě to bude držet v tom, než v tom přihrnutý, že jo? Jestli chci už dále, že bych si nevíjám, no, ale tam je to lepší. Tady to nebudou bát. To by mi do postu, jako. A ne, tady to nebudou bát.